Čau, dneska si spolu namícháme opět nějaký zajímavý likvid, klasika shake and bake do 60 ml lahvičky. Já jsem dělal takovou menší anketu, ptal jsem se i na YouTube, nebo samozřejmě hlavně na Facebooku, co byste chtěli míchat a snad každý napsal, že chce dezertovku. Převládají dezerty a tabáky. No a já jsem si řekl, OK, uděláme nějaký dezert. Něco, samozřejmě co bude chutnat hlavně mě, ale to, co bude chutnat i vám. Něco, co tady jen tak jako není. Protože těch dezertů si myslím, že na trhu je opravdu dost a samozřejmě jich i hodně ubylo, ale chce to něco jako extra, něco opravdu zajímavého. A já jsem nad tím tak přemýšlel a říkal jsem si, chtělo by to koláč. Co udělat třeba nějaký citronový koláč? A to už je taková jako klasika. To si můžeme nechat třeba někdy do budoucna a trošku ho vylepšit. A já jsem chtěl teďka něco úplně jako speciálního. A říkám si, co udělat mangový koláč. Mám s tím velké zkušenosti. Mangový koláč, kombinace manga, tady té buchtovinky jako koláče je fantastická. Samozřejmě se zadaří. No a vzhledem k tomu, že míchám z Aromat od Imperie a Imperia má 3, já mám osobně doma 3, nevím, jestli nemá třeba 4, ale má 3 druhy manga, což je zralý mango, klasický mango a mango Kongo. Každý to mango je v něčem jiný. Tak jsem si říkal, no já spojím všechny 3 manga do jednoho. Všechny 3 manga do jednoho. Takže takhle bychom měli mango. Jo, to máme vyřešený, tu ovocnou složku. No a potřebujeme zvolit těsto. A já jsem si v hlavě tak připravil, že to těsto uděláme kombinací bábovky a French vanilla. Jo, vanilky. Ta vanilka nám tomu dodá jemnost. Ale já už to nebudu tady obkecávat. Já si myslím, že už moc dobře víte, co jdeme míchat. A jak se tenhle recept jmenuje? No přece 3mangový koláč. Co všechno potřebujeme na 3mangový koláč? Bábovka, French vanilla, zralé mango, mango Kongo a mango. No a samozřejmě 60 ml lahvičku. Bábovka bude tvořit hlavní tělo celého receptu. Dodá objem a pocit do zlatova upečeného těsta. Tohle je ten hutný základ. French vanilla, ta by tady měla fungovat jako změkčovadlo, protože ta čistá bábovka by mohla působit jakože trošičku suše a ta vanilka by měla zvláčnit a vytvořit takový ten přechodový můstek k tomu ovoci. Pak tu máme zralý mango, což je taková ta hlavní mangová složka, vytvoří těžkou a sladkou a mírně syrupovou bázi. Ponese tu hlavní tíhu tady toho ovocného koláče. Mango Kongo jsem zvolil kvůli tomu, že je exotičtější, je to takový exotičtější a průraznější mango. A to zralý mango obohatí o takový ten tropický profil. Jo? Dá tomu standardnímu zralému mangu, tak dá takovou tu exotiku. No a klasický mango tomu dodá trošičku ostřejší tóny, jo? Mohl by to být trošku ostřejší na špičce jazyka, aby to nespůsobilo třeba jako marmeláda. Kombinace tady těch 3 mang udělá jedno fantastický mango. Jo? Takže tohle je to zlatý kombo. Celková koncentrace aromat bude na 10%, bábovka 4%, French vanilla 2%, zralý mango 2%, mango Kongo 1% a mango taky 1%. Shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6. Doufám, že už si dáváte dohromady aromata a začínáte míchat, ať to spolu můžeme ochutnat. Ochutnávka bude za 14 dní. Tenhle likvid 100% potřebuje minimálně 14 dní. Já si myslím, že ideální by byly 3 týdny, ale já se snažím držet tu 14denní dobu u všech likvidů, který tady míchám, takže 14 dní. Jo, za 14 dní si dáme ochutnávku, tak už to namíchejte, ať můžeme ochutnávat spolu.
Pro dnešní video to bude všechno. Napište mě do komentářů, co říkáte na tenhle recept. Jestli vám to připadá zajímavý a samozřejmě, co byste chtěli namíchat příště. Napište to do komentáře, já to čtu. Jo? Nebojte se, čtu to a podle toho budu vybírat. Jestli budete chtít opět nějaký dezert, nebo budete chtít tabákovku. A můžete být i konkrétnější. Nahoďte nějaký složky, co byste tam chtěli. Co byste chtěli zkombinovat. A já si to tak nějak doladím podle svýho. Takže pro dnešek už je to vážně všechno. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál. Mrkněte se na Facebook do skupiny Mixuj s námi. No a my se uvidíme zase u dalšího videa. Takže se mějte a u dalšího videa zdarec.